Takže vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme pro vás připravené challenge 100 vipů a 100 barspinů. Kdo to dá rychleji? Dneska tady jsem s Andrejem. To jsem já. A jdeme na to. Teďka Kuba zmačkne stopky a pojedu. Barspinu za sebou, až půlku a spolu. Aktuální čas 5 minut 45 sekund. Andrej zatím dal 82 bar spinu a jede na další. Kuba a dělá telvip. Čas začíná 3, 2, 1, teď.
dneska bude za sebou, no? To docela hard, no. Teď jdeme pokračovat. Mám tady 47 telvipů za sebou, takže budeme pokračovat dál. Mám za sebou 600 telvipů. Čas je 5.37. Bylo 35, jen se já jsem to nestihl zmáčknout. Tak Kuba udělal 100 telvipů dřív, rychleji než já 100 bar spinu. Trévi. Dal jsem 10 a tak už dopadám na paty. Andrej už to nedává, takže teď pojedu já bar spiny. Já pojedu 100 bar spinu. Takže čas začíná teď. Still hanging in the balance, not the life I want to live, I want to take.
mentální čas je... Takže už mám 78. 3 minuty, 58. Takže ještě 30. Dal jsem to za 5-0-6, takže vyhrál. Se nejsem moc. Takže vyhrál jsem. Tady bohužel nedal tu stovku. Nebylo to bylo silák. Takže vyhrál jsem. A takže se s váma loučíme. Dejte odběr a like. Yeah, niggas that tried and niggas that died, too many believers around me.